že jo, poměřujeme síly, to znamená, že všichni ti, co stojí nalevo, se strašně rychle rozběhnou proti těm, co stojí napravo. A ti, co stojí napravo, se strašně rychle rozběhnou proti těm, co stojí nalevo. Až se uprostřed setkáte a narazíte do sebe, tak se obejmete a budete jásat, že žijete v tak skvělém městě, jako je Milevsko. Přátelé, ano, čekejte na znamení. A ještě jenom takový upozornění ministerstva zdravotnictví. Těhotné ženy a malé děti až do druhé řady. Je to trochu nebezpečné. Kojící děti, ano. Kojící děti především do druhé řady. Takže jste připraveni?